Malá scéna v Ústí nad Orlicí vstupuje do nové sezóny. Těšit se můžete jak na pravidelné akce, tak i na novinky. Podrobnosti vám sdělí ředitelka malé scény Lenka Janišová. Co pro nás malá scéna chystá na příští sezónu? Tak malá scéna zahajuje 8. sezónu od rekonstrukce a po velmi úspěšném loňském roce, kdy ji navštívilo více než 12 000 diváků, se pokusí opět navázat na staré akce, kterými jsou například celoročně tady děláme filmový klub, večery snažíme se dětem ukazovat loutkové pohádky. Dál tady děláme cestopisné přednášky. Pravidelnými akcemi a hojně navštěvovanými jsou vernisáže v naší malé galerii. Dalšími pravidelnými akcemi jsou některé festivaly. Takže bychom chtěli navázat na festival outdoorových filmů. Dále budeme pokračovat v divadelním festivalu Orlická maska, kde budeme spolupracovat opět s klubcentrem a pak my budeme vlastně spolupořadateli festivalu Jeden svět. Asi největším festivalem je Mladá scéna, což je festival studentského divadla, vlastně celostátní přehlídka. Na jaké novinky se návštěvníci malé scény můžou těšit? Tak pokusili jsme se pro letošní rok vybrat něco, co tady ještě nebylo. A tou akcí bude listování, což je scénické čtení, které založil Lukáš Hejlík. Kromě tohoto listování jsme v září vytvořili festival novinek českého filmu, které byly uvedeny do distribuce během července a srpna, takže tady diváci uvidí festivalové filmy. Dále přicházíme s uměním a sice bude tady probíhat celoroční cyklus, to nejlepší z umění 19. století, který bude pravidelně jednou za měsíc, většinou to je druhé úterý v měsíci. A pak bychom chtěli ještě zavést zhruba tak třikrát do roka celodenní promítání filmu na určité téma. Taky nás čekají některé významné osobnosti a nám se podařilo získat do malé scény paní Dinu Štěrbovou, což je naše první horoleskyně a ta sem přijede v rámci outdoorových filmů v listopadu.